Krásný den, milí diváci, zdravím vás u dalšího dílu Klubu Městského divadla Brno, kam si pro vás pravidelně zveme zajímavé osobnosti právě z Brna a nikdy u toho nechybí náš klavírista Tomáš Zedek. No a dneska za našimi hosty nepůjdeme příliš daleko, zůstaneme na domácí scéně a proto mi dovolte pozvat sem ke mně mého dnešního prvního hosta, kterým je herečka, zpěvačka a hvězda Městského divadla Brno, Alena Antalová. Děkuji za pozvání. Alenko, já jsem se na tebe strašně těšila a přečetla jsem si spoustu informací a rozhovorů, které jsi už dala. Já si říkám, jako na co se tě vlastně mám ptát? Už všechno proběhlo, tak jsem si říkala, že začnu tím, co jsi dneska dělala. Bylo to prima, protože včera mě moje malá dcera Maruška, ta nejmenší, poprosila po zkoušce Jany Érové, měli jsme zkoušku na jevišti. Ona je velká kamarádka s Barborkou Vitáskovou a ukecali mě, že jestli bych mohla jít k ním spát. Takže jsem jim splnila děvčatům sen, takže Maruška spala v Útěchově, takže ráno jsme si pro ní zajeli, tak jsme přišli, tam jsme dělali domácí úkoly, potom jsem vezla Janíka na golf, potom jsem vezla Elenku za Viktorkou, potom jsem vezla Alenku ven, potom jsem prala, potom jsem vyšla prádlo a tak jako lážo plážo, potom jsme četli s Maruškou, dělali domácí úkoly do oběd a potom jsem vypadla. No a to nezní jako lážo plážo pro mě, ale každopádně vypadá tak třeba každý tvůj den, nebo... Ne, to bylo oddechový den. Přeskočím na otázku, protože já jsem se dneska viděla s mojí maminkou a říkám, mami, kdybys mohla dát nějakou otázku Alence Antalové, co by to bylo? A ona říká, a sama má 4 děti a říká... Jak to zvládá? Jak to jako všechno zvládá? Nezvládá. No ale tak zvládáš. Ale ne tak, jak bych chtěla. No, ale na venek to vůbec nepůsobí. Jak bych chtěla, to ne, to zdaleka ne. Ale to se nedá nic dělat. Život je takový, že nezvládáš všechno tak, jak bys chtěl. Takže je to v pořádku. No. Aspoň se nenudíme. No já bych se nenudila, to já bych se tak ráda nudila náhodou, já bych se tak ráda nudila, to se nenudím, ale řeknu ti, že od té doby, co jako se nám povedly ty naše děti a mám jich tolik, tak pro mě moje práce a vůbec moc takhle sem přijít za váma a sem je obrovský relax a obrovské jako povyražení a uvolnění a vůbec, když vidím... Jak si třeba stěžují kolegové kolikrát, jak je to hrozná, tak je to úplně úsměvné pro mě. Vlastně mě to naopak hrozně nabíjí a jsem šťastná, že můžu utíct. No a ty máš ale vlastně si velice byla si velice vytížená před koronou, stejně jako natáčela si taky máš nějaké... Ano, ale nějak, nebo máš pocit, že moc? No tak já si myslím, že jako všichni tě známe z toho všeho, co vlastně nejenom tady v Městském divadle, jo. Co máš za sebou, ale samozřejmě taky z televizních obrazovek a i filmy si natočila teďka nějaké... Tak já si říkám, jestli třeba ta korona, nebyl to pro tebe náraz? Nebo možná teda ne, možná mě otevřeš oči, pravda, že to bylo jinak, pravda, ale... že pořád spěchala jsem, pořád. Někoho někam zavíst, vyzvednout, ty kroužky, to odpoledne, jak skončila škola, to je těsně před představením, to je na minuty. To je fakt jako na minuty a ještě když vlastně potřebuješ se i ty soustředit na svou práci, takže najednou se ten život tak zvláštně zastavil a já snad se nerouhám, ale mě to hrozně pomohlo, jako kdyby mě to dělalo hrozně dobře, že se to tak jako zastavilo, protože to jsem nezažila několik let takový, že prostě... Můžeš umýt boty, můžeš takové ty běžné věci, co chceš a vytepovat koberec nebo takové ty věci, co, po čem toužím a nedělám. Neměla jsem čas. Nebo tak. Takže to bylo takové zvláštní, nebo je to furt takové zvláštní zastavení. A my máme velké štěstí, že patříme k těm rodinám, co prostě nebyli 2+ káka, že děti můžou vyběhnout na zahradu a tak a ještě největší štěstí je, že se máme rádi. To je prostě
velký bonus, obrovský. A v tom této době, já tomu říkám, že se třídí odpad, třídění odpadu, je to, se nám moc věcí přichází a naštěstí my přicházíme na tyto věci, takže jsme spolu rádi. A když už teda načala tady to přecházení na věci si během té korony, protože je to takové období, kdy člověk opravdu, jak jsi sama říkala, má čas na spoustu věcí. A ty jsi duchovní člověk, to jsem z tvých rozhovorů tak nějak to na mě jako sálá to z toho, tak by mě zajímalo, jestli jsi třeba na něco i přišla, na něco, co jako něco zvláštního, co ti ta doba přinesla, kromě toho vděku, který cítím ten vděk, z tebe. Ten vděk velký. Ale to jsem snad cítila i předtím, ale že to takové jako potvrdilo, že spolu chceme být a máme se rádi a mám víc času na to, na ty moje děti a oni na mě a na ty všechny věci se poznávat a i všelijaké průšvy, samozřejmě to máme všechno za sebou, všechno. A já nevím, všechno od i všelijakých psychologů dětských a nevím, všelijakých takových to jako věcí, protože moc věcí se najednou ukázalo. Já bych teda strašně ráda se už dostala k divadlu, ale ještě stále mě zajímá to, o čem mluvíš. Myslím si, že je to velice nosné, zvláště když máš 4 děti. A oni se vlastně teďka učí většinu času online, že jo? Ano, online, jak říká Maruška. Online. Má online. Tak má online. Je, to dáváš jako... No tak zaprvé se jako... To něco už absolutně nezvládám, tak jako ona je ve druhé třídě, takže to jsem ještě dobrá. Ale jako čeština, já jsem nikdy měla češtinu třeba, tak to je krása. Já se teď tak vyznám do všech jako přídavných jmén a do všech vzorů českých a tyto věci, protože to všechno s Janíkem probíráme. I když už je to lepší, no, na tom jaře to bylo šílený, protože jsme neměli ty notebooky, že jo, neměli jsme Wi-Fi, která by nám fungovala. Já jsem velmi jako netechnický typ a bráním se tomu a nelíbí se mi to Takže to bylo tak, ani nám nefungovalo a děti byly velmi taky nesamostatné, takže to jsem byla paní učitelka úplně jako se vším všudy, která ještě taky nic neumí, takže jsem se to všechno nejdřív musela já naučit, potom se to nějak jako zkusit naučit ty děti. Naštěstí mám i moc kamarádek učitelek, takže kolikrát jsme to jako rozebírali, protože já jsem to z těch učebnic třeba vůbec nepochopila, to se nechápu. No, ale je to tak, no, potom jak to mají chápat ty děti, takže to všechno mám jako vymyšlené, takže to jsem se všechno jako naučila a teďka je to už mnohem lepší, i ty děti jsou jako kdyby samostatnější a funguje nám, ty technické věci nám fungují, takže jsme připojeni neustále, jak potřebujeme, takže vlastně to je to prima, no. Je to prima, jen už se těším moc, už se těším, se mi hrozně stýská, je to zvláštní, jak jsem úplně jako dojatá, když tady můžu být, nebo když teďka zkoušíme, to si tak člověk uvědomí, jak má velké štěstí, jak krásnou práci dělá. Bylo to vždycky tak, nebo já jsem si se dozvěděla, že tvůj tatínek je chemik. Ano, no, chemik. Takže to čekal, že bude jeho dcera herečka, nebo měla někdy třeba variantu, byla někdy cesta, že by nebyla, třeba... Nebyla. To bylo jednoznačné. Nevím, jestli herečka, nebo jako ten umělecký směr, takový mi byl dán od malička. A to je taky velký dar, protože kolikrát někdo třeba neví dlouho, co by, takže to jsem měla usnadněné, že jsem jako tím směrem jako věděla tak nějak, ale já jsem nikdy nebyla taková nějaká, že bych měla nějaký sen, za kterým bych si šla, nebo nějakou představu, že budu jednou to já vůbec ne. Já si tak jako žiju tak jako se ti to stalo ze dne na den a tak nějak jako jediný, co mám takovou jako kdyby, a to mám aj na mé děti, takovou jako podmínku, nebo co jediné, co po nich chci, jako kdyby tak, aby jako kdyby to, co zažívají, byli u toho šťastní a dokázali být šťastní, protože to taky není lehké. Není. To taky není lehké není, v tom životě. Jako opravdu šťastný. Aby to poznali, co to je. A tyto věci. A třeba aj mám Alenku v takovém věku, že měla 15 a už takhle toto a všelico. A jsem říkala, Ali, jako
ty si zažívej si, co chceš, po čem toužíš a tak. Já jednu podmínku mám, že to musí být krásný. To musí být krásný. A jinak vlastně to je jediný. To je jediný. A i vlastně dál jako pro ně. A mě jedno, jestli co budou dělat, ale aby byli šťastní. No. Když bychom teda teďka od toho štěstí a rodiny a toho krásného přišli k dalšímu tématu, který je taky krásný a pro tebe určitě krásný, tak je to samotné divadlo. To ano. Vlastně to, co tvoří tvůj život z velké části. A ty máš tady za sebou v Městském divadle obrovské množství nádherných rolí. Potkala se se spoustou režisérů, kolegů, změnilo se tady toho mnoho. A mě by zajímalo, jestli máš nějaký moment, když se tak jako podíváš dozadu, nějaký moment, za který jsi fakt ráda, že jsi ho tady zažila. Něco, co si třeba vždycky tak jako vybavíš jako člověka, nebo situaci, nebo nějakou třeba chybu, kterou jsi tady udělala, nebo radost, která se stala. Nějaký okamžik prostě za tu dobu, když si zrekapituluješ, co... Na toto je těžko pro mě odpovědět, protože já z podstaty jsem člověk, který se nějak nevrací, nevzpomíná, si v tom nelebedí tak nějak. Ale samozřejmě každý v životě má něco poprvé, co je, má určité jako výsostné místo. Takže já si pamatuju svoji první muzikálovou roli ve Side Story, kde jsem vlastně byla v šoku, že jsem se viděla na obsazení, že budu hrát Mariu. A nedokázala jsem si představit, že to bude. To bylo pro mě úplně nonsense. Potom si samozřejmě pamatuju první činohru v češtině, co byla Desdemona. A potom samozřejmě Hedu Gavlerovou si pamatuju, Roxanu, Marketu, v Mistrové Markétě, zvláštní doba pro mě, těžká v životě, těžká na jevišti, protože ono se to u mě hrozně se jako potkává a montuje dohromady a tak jako kdyby. Já si myslím, že je to prostě dobře, protože herec musí být upřímný a musí čerpat vlastně hlavně já si to myslím teda z toho svého života, mm-hmm. Ten musí být podle mě pravdivý a bohatý, aby si to dokázal a dokázal to použít. Takže, ale pamatuju si taky prostě, ty začátky asi jsou byly zvláštní. Zora si pamatuju, Zorba. Jsem tam hrála v Ránu, že jo. Bylo nás asi 16. Tak ani nebylo poznat, že byla v Rána. Přišlo celá procesy z Bratislavy. Celý všichni se podívat na Bránu, ale nevěděli přesně, kterou Bránu to je. No, tak, nebo potom jsem úplně jako z nenadání měla zpívat Matku ve snech svatojánských nocí a přitom to jsem šla držet palce na konkurs Petře, která Petra to měla zpívat a potom mě tam Standa uviděl, že pojď to zaspívat taky, že nechceš nám to zaspívat. A já jsem to ani moc neuměla a chudince se mi to vzala tu roli. No, to jsou takové věci. Ale tak zase vám řeknu, třeba to tak i v životě, že třeba já jsem měla točit jednu na Slovensku jako pohádku, už prostě přišli na mě se podívat, už celý štáb, kameramani, maskérky, jak mě tam budou dělat toto, Roxanu, na Syrama přišli, že jo, hvězda, na hvězdu. No a najednou tam byla jedno výstupová role květinářky, nějaká dáma z květina, Pavlinka, ptáčková tenkrát. A oni tak zvláštně odešli, ani se nerozloučili nikdo se mnou a potom to hrála Pavlinka, tu roli. To bylo taky dobrý. To byla taky dobrá zkouška, ty brně, nejlepší kamoška moje taková jako blízká, ale oni ještě neměli ani ty kůle mi říct, já jsem se tak jako podívala na tu květinářku, že ona je lepší než ty, ona se mi do té role hodí víc, nezlob se, Roxano, nezlob se, ale ani toto neměl ten režisér ty kůle, tak to mě trošku jako naštvalo, ale víš, že takové zkoušky prostě prožíváš, takže na druhou stranu tak třeba zase, jedno jasně, no a tak jako to jsem zvládla, dobře, tak jsem byla na sebe pyšná. Říkám, že jsem dobrá, že to tak zvládá. No to jo. No. Ale spíš jen zamrzelo to, že odjeli. Že mi to neřekli.
No, tak, takže všelico, že jsem na tolik věcí, tolik věcí jsem tady zažila, a kdyby mi někdo řekl, že já tady budu tvrdnout 20 let, nebo kolik tady jsem, tak bych řekla, že kecá, že to v životě nikdy, já cigánka, která prostě musí být svobodná, mě v životě nikdo ničím neomezí, ničím, že budu jako někde zaměstnána tak dlouho, nebo trčet někde, to by se mu vysmála, že to prostě není můj život, vidíš to, a neměnila bych, jako já jsem bych moc ráda a jako krásné věci můžu zkoušet a můžu nacházet. Mě to vlastně toto mě na té práci asi nejvíc baví. Já bych ani nemusela hrát. Jenom si to naskoušet a pak... Mě nejvíc baví když to vlastně ráda, no. To jako zkoušíš a nejde ti to a hledáš a proč ti to nejde. A mockrát se mi třeba stane, že třeba nevychází mi to a nevím proč. A nevím vůbec proč. A furt tak jako... A třeba to fakt jako jenom... Mně se to už víckrát stalo, že tak jako se zeptám jenom, kde dělám chybu, proč toto. A jen tak čekám. A úplně se mi to kolikrát stalo, že no, protože 5 scén předtím si nemyslela na toto, proto si nevíte tato scéna, že se mi to úplně jako... Mi to někdo řekne. A říká, aha, jak děkuju, jo, je to tak, proto mi to ten pocit nepřijde. A to se ptáš sama sebe, nebo to ty nevím, říkáš, že to někdo řekne, jako režisér, to není Ne. To se ptám i režiséra třeba, ale takové ty úplně, protože toto je věc už herce, ano. Podle mě. Jako, samozřejmě, když ti režisér, jako to je nádhera, když ti postaví situaci tak, že... Ale to jsou, já mluvím o těch úplně malinkých věcech, o těch úplně malinkých. Já mám třeba takový jako zážitek s tebou, nebo vždycky, když jako s tebou zkouším a koukám na tebe, a to vlastně žádný divák neví, to ví jenom mi tví kolegové. Já jsem absolutně jako fascinovaná tím, že ty prostě, to, co vidí lidi jako na jevišti potom, jo, tak to není, ale ani o kapku míň, než to, co ukazuješ na zkoušce. A myslíš, že to někdo nedělá? Myslím si, že jsou herci, kteří jsou úsporní. Nemyslím si, že jako, myslím si, že mají jinou jako cestu k tomu, jak se k tomu dostat. Jsou úspornější třeba, že se jako a dost často se stane, že třeba řeknou, ale však to tam potom bude, však to já to teďka jenom... To jsou takové výmluvy. No ale se stydí. No dobře, ale jako ty jsi extrém v tomhle, jako opravdu. Fakt? Já jsem já vidíš, pozoruju, to ani, jako. To ani nevím. No, ale já to jinak nezjistím. No a to je nádherný. To jinak nezjistím. To se mi strašně líbí. No, každopádně já bych ještě otevřela takové téma. Duchařina, ty taky o sobě říkáš, že jsi čarodějka, to možná trošičku ty. Mě by zajímalo, ty vlastně jsi známý člověk, nebo jsi známá herečka, nejenom pro brněnské publikum, ale vlastně pro publikum v celé republice, takže samozřejmě nějaký zájem prostě bulváru, tu je vyšší, tu je jako nižší, ale mě by zajímalo, ty si tak na tom nepotrpíš, že? Na co? Na tu, jako, aby si tě někdo, jako, na tu popularitu. Mě, tak... mě to šťastnou nedělá a přijde mi to jako úplně zbytečné. Ale zase rozumím tomu, že se nějaký film nebo nějaký seriál musí jako o něm vědět a musí to všechno prodat a nevím co a tyto věci, ale naštěstí to není moje starost. Naštěstí se tím nemusím já jako trápit. Ale každopádně máš určitým způsobem vlastně nemusí to být jako pravidlo, ale tím, že vlastně jsi známá a jsi v povědomí i vlastně těch lidí třeba od toho filmu nebo od toho divadla, tak samozřejmě si na tebe třeba vzpomenou jako dřív, než na někoho, koho třeba o kom vůbec neví. No je fakt, že trošku, jako jestli ti mám říct něco, co mě jako stresovalo, nebo stresuje. Já to můžu aj poradit jako mladým herečkám, které třeba mají tento stres, že nemusí proto vlastně nic dělat. Jen dělají svoji práci nejlíp, jak umí a prostě bude to tak, jak to má být a jsou v klidu. Jako, já jsem opravdu nic pro to neudělala, aby mě někdo obsadil nebo někdo si mě prostě snažila jsem se dělat tu moji práci nejvíc, jak to, nejlíp, jak to jde, nejpoctivěji, jak to jde. Protože hlavně já bych ze sebou stejně nevydržela, ze sebou samotnou. Já mám na sebe hrozně velké nároky vlastně, ale ty nároky jsou v tom, že tu práci, kterou mám, protože ji i tak hrozně mám ráda a tak moc mi
vlastně pomáhá. V jistou dobu to bylo opravdu pro mě taková jako psychoterapie zvláštní. Taková, že to, co si nedovolím v životě, tak vlastně tady si to, tady to všechno můžu si dovolit. Všechno. Tady prostě můžeš letět prostě ani nevíš, jako. A to já i s tím, prostě když máš dobrého režiséra, tak on prostě můžeš najít takové věci, o kterých ty ani nevíš. Já si to v životě jsem mnohem větší stydli na introvert a zajko bojko, než vlastně tady, protože tady je to, no, ale teď nevím, od čeho jsem odešla. O čem jsi začala mluvit? Mluvila jsi o tom, vlastně vyšli jsme z toho, že využila jsi tu, nebo dávala jsi radu mladým herečkám, jenom dělejte svoji práci tak, jak máte. No. Takže to je takové, ale že vůbec, že můžeš hledat té práci, můžeš toto zkoušet, můžeš sama sebe nacházet, můžeš sama sebe, takové věci já o sobě se dozvídám kolikrát. Ani v životě, protože já jsem taková, že já třeba někdo to právě v životě zažije, nebo zažívá a zkouší. A já, ale zase si myslím, taky to víš, že jsem prošla takovýma těma kecama, že jak herečky všechno musí zažít a víš, dělat se toto a tamto, protože aby si mohla to potom použít a nevím co, tak to si taky nemyslím teda. Protože já jsem teda tolik toho nezažila, co jsem začala na jevišti v životě. Ale ne, že bych nemohla, ne, že bych jako kdyby nemohla. Ale zase, jako, víš co, zase, no jasně, ale zase ten život musíš taky chránit velmi, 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 velmi. Nebo je to individuální, ale i tu svoji duši v životě a to, co vlastně, to je nejvíc. To je nejvíc. A i kdyby třeba já jsem divadlo, já jsem si aj myslela třeba, že jsem se tak rozrodila, že třeba nebudu už divadlo dělat, že se k tomu nevrátím, jako kdyby. Mm-hmm. Že vždycky ten život si myslím, že by měl být na prvním místě. Mm-hmm. Nebo u mě to tak je. Každý jsme jiný. A někdo to prostě najde někde jinde. Ale podle mě, u mě je to tak, no. Mm-hmm. U mě je to tak. Alenko, já ti strašně moc děkuju. Bylo to s tebou velice příjemné. Ještě si neříkáme s Bohem, protože ještě si tě sem pozvu po mém druhém hostu. Dobře. Ale teď bych tě poprosila, že bys nám zaspívala. Já se pokusím vám zaspívat. A co to bude? Já vám zaspívám. Nikdy jsem si to netroufla v životě. No tak to se ale těším. Velká výzva. Ale Tomáš mi volal, Ali, tak co, potkáme se, co budeš zpívat? Já říkám, já tam mám zpívat. Mě Gazda neříkal, že tam mám zpívat. No, máš tam zpívat. Tak co dáš? Říkám, Tomíku, no tak, šiši Maria. Umřela paní Hegerová. Mm-hmm. A já jsem se rozhodla, že ji zaspívám. Tak to je krásné. Tak my se těšíme. Tak jo. Lodiví, jak je těžké někdy plout, někdy se toho divím, že je lehčí utonout, nežli žít. Žít to je směr, který znáš, to je láska, kterou dáš. To je ztrácet, znovu mít, skály kácet, zertů pít. To je žít. Laj, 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 co mi dáš? Život je můj, la, la, laj, laj, povídáš. La, la, laj, la, la, laj, laj, já tě znám, to ty jen tak. La, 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 laj, la, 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 laj, la, la, laj, laj, nebuď zlý. La, la, laj, la, la, laj, laj, protivný. La, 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 laj, la, la, laj, laj, la, la, laj, už nechci. Dej mi spánek, víš,
víš, jak je těžké někdy spát. Život není vánek, spíš vichr, který umí brát to, co máš. Dej slunce, aby láska má byla pevná jako hráz, která příval zadrží, která překoná i mráz. Řekni, dáš? Tak co chci a co nechci, vím to vůbec? Vím, nechci mraky, nechci pláč, nechci zvonit u dveří, nechci bezútěšný fáč. Rozumíš? Potom už je skoro jedno, co mi dáš. Život je můj, že jsem hezká, povídáš. La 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 la, já tě znám, to ty jen tak. La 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 la, báječný. La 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 la, slunečný. La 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 la. Taky dnes soutěžíme o CDčko, tentokrát půjde o muzikál Nana a ptáme se na to, kdo je autorem právě tohoto původního muzikálu, který se hrál u nás v Městském divadle Brno, jde o brněnskou dvojici autorskou. Pište nám do komentářů pod video a z těch správných odpovědí potom vylosujeme jednoho z vás. No a jak už jsem říkala na začátku, tak dneska máme dva hosty z naší domácí scény a proto mi teď dovolte pozvat sem ke mně herce, uměleckého šéfa, muzikálového souboru a mnoho dalšího, Petra Gazdíka. Ahoj, Petě. Posaď se u nás, jsem ráda, že jsi přijal mé pozvání. Děkuju. Do svého pořadu. Děkuju. Jak říkal Nele Standa, rád přijímám pozvání k sobě. No a my jsme rádi, že jsi neodmítul. Každopádně já jsem si říkala, že vlastně by bylo hezké, protože my už jsme spoustukrát mluvili o tom nápadu, který tady vznikl a proč vznikl a kde tě to napadlo. Mě by zajímalo, za tím zrodem nebo toho nápadu byly vlastně ty tvoje vzpomínky nebo nějaké ty příběhy, které v sobě máš. Tak máš nějakou takovou vzpomínku nebo něco, co bys nám tady řekl z tohoto prostoru? Myslím, že mám jednu významnou vzpomínku. Uh-huh. A já jsem byl jako chlapeček hrozně hlídající svoji maminku. Aha. My jsme neměli tatínka trošku. Uh-huh. Z různých důvodů. No prostě se naši rozešli. Uh-huh. I k tomu byl nějaký takový jako poměrně vážný důvod, že můj táta vlastně se zapletl s režimem a tím pádem mu nedovolili dokončit školu. On měl být taky režisérem, uh-huh, studoval divadelní vědu a najednou vlastně všechno pro něho skončilo a on vlastně musel dělat osvětlovače. Nicméně nesl to velmi těžce a začal trošku prostě pít víc, než bylo zdrávo, uh-huh, a proto se naši rozešli. No, ale já proto to neříkám, říkám to proto, že já jsem svoji maminku velmi hlídal a tehdy nebyly mobilní telefony a já jsem měl pořád o ní starost, takže už pan Vrátný věděl, že končí představení 22.10. Aha. A já už jsem volal z Čápkové 12A, kde jsme bydleli, že jestli maminka už může přijít k telefonu, aby mi řekla, že je v pořádku a že už vyráží a tak dále. No a potom jsme se přestěhovali sem na Jarošku. A jednoho krásného dne ta maminka říkala, že přijde už teda třeba ve 23.00 a já jsem to a ve 23.00 nic, tak já jsem vzal malou Johanku a v pyžamkách jsme takhle z té Jarošky tady přišli a říkal jsem, mami, domů. A ta moje máma byla tak skvělá, že teď všichni tady seděli a říkali, no tak to jako nemyslíš vážně, jako že to je tvoje děcka. A moje máma, ne, to jsou moje děti,
Takže samozřejmě Petřičku jdeme. No. Ale to je taková vzpomínka na ten klub, taková významná. Řekl bych nicméně, ten nápad vznikl prostě z toho, že ten můj táta a tehdejší taková jako garda herců, kteří tady byli, kteří potom odešli do Prahy, a spoustu i jiných, tady se scházeli básníci, scházeli se tady výtvarníci, scházeli se tady všichni možní z celého Brna, protože tehdy se prostě scházelo, ještě nebyly sociální sítě. A tehdy se lidi tady scházeli a tak mně se zdálo, že když je to 75. výročí našeho divadla, že možná by bylo fajn, abychom vymysleli něco, že bychom se tady zase scházeli. A tohle je taková jako platforma. Víš, že dneska jsme tady zrovna s Alenkou, ale jinak tady už jsme měli různé jiné. Spoust, třeba ano, herce, i pány že? Doktory. A budeme se snažit v tom pokračovat a vlastně někdy to tak i dobře dopadne, že tady zůstanou. Dneska třeba je tady Honza Šotek, který točil jeden z dílů a třeba ještě chvilku posedíme a připijeme si červeným vínem. Ty jsi velice aktivní, akční a korona tě nezastaví. Prostě ty začneš vymýšlet klub, začneš vymýšlet dueta u svaté Anny. To se mně strašně líbí. Pojď nám o tom něco povědět. Jak to vzniklo? Kdo mě zná, ví, že já vůbec nejsem... Se neumíš zastavit? Ne, já vůbec nejsem aktivní. Já jsem v podstatě vysoce pasivní člověk, který dělá všechno jenom proto, aby už si zase mohl lehnout. Ale se mi chce věřit. To je pravda. Myslím, že je to pravda. A možná, že třeba Ali to i potvrdí. Ale teď vlastně já... Jediné, co potřebuji, já pořád potřebuji vidět nějaké jako světýlko na konci tunelu. A vlastně všechny ty aktivity, které jsem teď tak se do nich jako různě pustil, jsou proto, aby se něco dělo. Protože já jsem přesvědčený přes všechno, přeze všechno, že byť žijeme v těžké situaci, byť někteří lidé umírají, byť se na nás valí něco, co jsme ještě nezažili, takže ten život nám byl dán od toho, abychom ho žili. A ten život je vždycky ve všech okamžicích toho, co si pamatujeme, ale i toho, o čem můžeme číst, nebezpečný. Takže vlastně najednou jsem já osobně trošku zaskočený, že jsme tak hrozně překvapení, že ten život je nebezpečný. A že si myslíme, že můžeme se někde zavřít doma, schovat se a počkat, než nebezpečný být přestane. A myslím si, že to nejde. A to mě de facto asi vybuzuje k nějaké větší aktivitě, takže teď to nedělám úplně proto, abych si už mohl jít lehnout, ale dělám ty věci, protože třeba nějaký sestřičky říkali, že mají radost, když jim tam zase pošleme písničku. Ono to začalo tak, že můj kamarád, který je v nemocnici u svaté Anny, když jsem mu telefonoval, jestli jsou, jak jsem slyšel ve zprávách, že ti zdravotníci jsou teď dotčení, že v první vlně pandemie na jaře všichni je podporovali a teď už na ně nikdo nemyslí, tak já jsem se ptal, on říká samozřejmě, že je to naše práce, my jsme sice z toho psychicky taky vyčerpáni, protože opravdu na těch jednotkách je to blbý, ale zároveň, víš co, pošli mi nějakou písničku přes rádio. A já jsem říkal, tak jako přes, já ti nemůžu posílat jako na rádiu Petrov, zahrajte, já nevím co. To už nejde, Petrov. Tak říkám, tak co kdyby jsme vám třeba s Ali zaspívali a začalo... Zaspívali jsme s Čertem si hrát, no a pak jsme další. A tady s Tomíkem, že jo, jak víš, já jsem taky založil, já jsem hodně v posledních letech režíroval, tak jsem přestal zpívat. A to taky vzniklo, ještě máme ten band spolu my. A to vzniklo především proto, že zaprvé jsme si asi tak 30 let říkali, že kdy už založíme band, a za druhé, jak jsem vůbec nespíval, tak jsem zjistil, že nezjistil, jako uvědomil jsem si zpětně, jak ty hlasivky jsou jenom svala a že vlastně vůbec nespívám a pak mi někdo zavolá a řekne, nemohl bys nám zaspívat Mariu, nebo nemohl bys nám zaspívat Modlitbu z Bídníku, nebo Getsemanskou zahradu. No a já jsem to sice vždycky zaspíval a pak jsem byl zaskočený, že se musím příští dva dny léčit, nebo ne léčit, ale že jsem takový,
jako, což jsem dřív nezažíval. Mm-hmm. No a tak jsme si začali zpívat, takže to byl třeba popud pro tohle. No, řekl jsem všechno. No a ty všechny ostatní věci vymýšlím, je to ve mně jako, jak v koze, že aby byla nějaká sranda, aby jsme se mohli na něco těšit, aby byla nějaká radost z něčeho, no, tak a z něčeho maličkýho. No. No ale přitom, kdyby jsme jenom zůstali v Městském divadle, Brno, tak ty tady máš, jako to se nedá ani vlastně všechno vyčíst, jako jaké pozice ty tady ne ani pozice, ale co všechno jakoby děláš, já jsem v nějakém rozhovoru zase se dočetla, že vlastně co to vlastně děláš, když jsme na té hudebce a ty máš ten tablet a děláš tam, tak to já si vždycky říkám, co tam hraješ za Mária, nebo... To by ti zase tady řekl to Pol, že ho především seru, s prominutí. No ale... Dobře, ale tak i toto dělá, jako dobře, tak třeba jako zjišťuješ nové věci, taky to zkoušíš, jako dáváš své jako, nějaké talenty do toho, ale jakože toho tak, je strašně moc i tady, co děláš. To tak jako hrozně, to tak působí, ale vlastně to trošku naznačila, ono to tak trochu vypadá. Jenomže ta naše práce je prostě za prvé zábava a za druhé divadlo. Já bych to tak řekl, že to je jako divadlo. A teď vlastně tím, že se to všechno odehrává v souvislosti s tím divadlem, a to divadlo, sama to víš, je strašně komplexní disciplina. I jenom když jsi herec, tak je to docela komplexní. Ale když pak jsi režisér, no tak to už je hyperkomplexní. Ale vlastně zároveň to není něco, že by ses ty musel najednou odpojit a začít se soustředit nad něčím úplně jako jiným a teď tě to vyčerpalo. Ne, ty se snažíš jenom tu komplexnost co nejvíc jako spojit dohromady, bych řekl. Takže ti to nepřijde ani, že toho je tolik. No a co se týká tady toho, že já jsem začal klukům kecat do zvučení, tak to má jenom jediný důvod. Že za prvé, jeden z těch důvodů je takový počáteční, protože já jsem vždycky, krom toho, že jsem se stal teda hercem, což se stalo asi přirozeně, protože prostě moje maminka byla herečka a tak a nějak tak, ačkoliv jsem chtěl být různý věci, ale o tom už jsme tady možná jednou mluvili, ale to byly jenom takový klukovský sny, jako detektiv a tady tohleto, ale potom to tak jako se stalo a potom já jsem ale vždycky chtěl být jako businessman trošku, nevím proč, jako vždycky jsem chtěl mít nějakou jako svoji firmu nebo něco, což se docela podařilo. A jsi vystudoval nějakou školu tady? Ano, to až oblasti, potom. Že? Až jako vlastně v podstatě v trošku pokročilejší dospělosti. To, co jsme my kdysi s Romanem Vojtkem, jako se, do čeho jsme pustili, bylo nahrávací studio. No a tím jsme se trochu přiblížili jako k tomu, k té zvukařině, malilinko. Ale ten hlavní důvod je ten, že vlastně ty studuješ celý život zpěv, teď se doma rozespíváváš, teď seš zvyklý nějak jako pracovat s tím svým celým aparátem, teď se ti to docela i daří a najednou se ocitneš někde, kde máš zaspívat a tam sedí jeden kluk, který špatně pohne tím tlačítkem a všechno je to v řiti. A to je ten důvod, proč já jsem vlastně se tím začal hrozně zaobírat spíš vymýšlet, než protože to by chtělo nějak studovat ještě na nějakých vyšších úrovních, bych řekl, což už se mi asi nepodaří, ale spíš se zamýšlet tím, co slyším, jak to slyším, jak by to do sebe mohlo zapadat a tak. A tak jsem do toho začal kafrat. No. No, ale tak ty tak jako mám ten pocit z tebe, že tak jako je nějaké téma, a ty tak jako chceš jako vědět víc. Víš, já jsem si poslouchal nějaké rozhovory s tebou a ty začal o teorii strun. A já si říkám, takže tak s tebe cítím, že jako bys chtěl jako vědět vlastně. No, protože vědět, stárnu. Poznávat. A to je ale to je fakt jako když stárneš, pořád hledáš hlubší a hlubší zdůvodnění různých otázek, no, takže... No a ty, když by jsem ti položila otázku, kde se v tobě vzalo, že se z herce stal režisér, tak měl to nějaký, jako, plánoval jsi to, nebo to se taky stalo prostě? Nechal ne, si to plynout? To sen.
Vůbec jsem neměl se, ne. Dokonce já jsem měl své vlastní divadlo jednu chvilku a nikdy v životě jsem si nedovedl představit, že bych tam něco režíroval. A nebo že bych vůbec něco režíroval. Já jsem si říkal, abych vůbec nevěděl, co jim mám říkat těm lidem. A do dneška je to těžké sformulovat. Jednu chvíli, když jsem začínal, tak jsem si říkal, že to se nesmí ukazovat a furt jsem se to snažil sformulovat. A teď vlastně jsem viděl, že ten herec jako všichni kývají, často mají vyjevený oči a kývají. A ty vidíš, že slyší úplně něco jiného, než říkáš. A pak stačí vyskočit a za 3 vteřiny jako to tak jako maličko ukázat a hned se to tak malinko chytne. Takže teď už to trochu dělám, ale pořád se ptám Alenky a Ivanky moji, jestli to nepřeháním, jestli bych neměl radši zůstat sedět. A říkají mi, že ne, ale mají mě možná rádi. Počkej, a otázka byla, jak jsem se stal režisérem. Jak se ti to stalo? No, dokonce si pamatuju jednu takovou, s Ali zrovna jednu takovou aférku, že pak jsem režíroval jeden koncert a tam byly totiž čarodějky z Istviku ještě dřív, než byly čarodějky u nás. Mm-hmm. A byla tam taková první scéna, kde ty holky se to, a já jsem říkal, jsem měl takovou tu představu, že no tak jako, počkej, ty vyskočíš a ty toto a teď Ali najednou, no, tak když jsi režisér, tak nám to řekni přesně. A teď já jako takovej podraz rovna od ní. Jo? A tak jsem se naštval a poprvé v životě jsem vzal ten klavírák a do toho jsem napsal, ty vyskočíš, ty si sedneš, tohleto a ty si myslíš to. To byl můj první režijní počin vlastně díky Alence. Ale pak samozřejmě ten za to může Standa. Protože Standa asi zřejmě nějaký potenciál ve mně cítil a jednoho krásného dne najednou přišel a říkal, hele, a nemohl bys tohle zrežírovat? A já jsem udělal, ale současně jsem už asi byl připraven na to neodmítnout nebo se toho nezaleknout. Tak. Mm-hmm. No a když máš teda možnost i hrát, i se na to koukat vlastně z té jiné perspektivy, protože herec, teď mluvím asi za sebe, ale tak především... Hele, na všem tady nabízíte ne, tak, a já? To já musím, ty máš chuť a to já mám ráda, když si člověk řekne, to je dobře, nebudeme na tobě šetřit, jen si dej. A... Vlastní tu si donesu, Láne. No, a já ti nenabídnu. To je výborné. Mě by zajímala taková jedna věc, protože jako herec samozřejmě prostě jsme kolektiv a děláme jednu věc dohromady. Ale jako herec člověk přemýšlí především nad tou svojí rolí. A potom jsi režisér a teď toho máš tak, jak jsi říkal, prostě najednou to není jenom o tom, jak někdo něco zahraje, tam těch věcí víc. Dokázal bys říct nějakou vlastnost, kterou by měl mít člověk, který jako tím pádem patří do divadla, nějaká vlastnost, která se hodí do divadla a nějaká vlastnost, která se naopak vůbec povahově jako do divadla nehodí. Jako do divadla? Myslím do provozu, jako že třeba když má člověk nějakou vlastnost, že třeba se ti stalo, že znarazil na nikoho a třeba se to opakovalo a bylo to pro tebe náročné třeba jako s takovým člověkem, nebo naopak, co prostě je takové to, co si říkáš ten člověk, protože slyším dost často od svých kolegů, to ona má v sobě takové to do divadla, jakože prostě do toho provozu, že prostě to je holka do divadla, nebo víš, co myslím, nebo nevíš ano, vůbec? Nevím. Já asi rozumím tvoji otázce, ale já si nejsem jistý, jestli se to dá takhle generalizovat, jestli se něco takového dá říct. Mm-hmm. Stejně jako se v divadle strašně mluví o pokoře. Aby byl herec aby se mohl prosadit, aby mohl, tak samozřejmě nemůže být úplně pokorný. Utáplej. Já jsem se teď odskočil, promiň, k té pokoře, protože často o tom přemýšlím. No i ale, je to vlastně, odpovídáš ale, mi na otázku, no? Ale že by byla nějaká vlastnost, která ne, někdy se prostě hodí, že někdo je právě úplně jiný člověk, který vstoupí do toho kolektivu a úplně vnímá věci jinak. Sice je to složitější třeba, ale často ty složitější osobnosti potom přinesou ještě něco jiného. Jako vyšší třeba duchovní rozměr. Mm-hmm. No a
No a na to se neptá. Ale ta práce toho režiséra, si myslím, nebo to nejdůležitější potom na ní, protože o tom je vlastně to trochu divadlo. Já když jsem se stal právě, když mě Standa udělal šéfem, on mě udělal šéfem dřív, než mě udělal režisér. Mm-hmm. A já když jsem seděl v té kanceláři, tak jsem tam tak seděl a říkal jsem si, tyjo, já jsem umělecký šéf. A mě napadá jediný si tady uklidit. Jo? Protože samozřejmě, když seš šéf v kanceláři, v divadle, tak to nedává nějaký vyšší smysl. Smysl je tehdy, když seš tím režisérem, a to byl možná taky ten důvod, proč jsem vlastně hned potom sáhnul, protože z té pozice ty můžeš šířit nějaký svůj umělecký, řekněme, náhled, názor a tak dále. A to je bezvadný. To je podle mě to šéfování divadla. A těžký je to samozřejmě v tom, když máš hodně význačených osobností, což je ale fantastický, že to jsou osobnosti. Je přesvědčit o tom, že zrovna tahle ta cestička je ta, kterou bychom se všichni měli ubírat a získat na ní stejný názor. Mm-hmm. No, tak to. Takže o tom je režie vlastně. To já si myslím, že o tom je režie. Takže... No, nejenom o tom, ale dost... Ano. Dost času to zabírá. No a já jsem těma otázkama tak jako spěla k tomu, čím mě fascinuje jakoby ta představa toho jako herec-režisér. Já jsem spolupracovala jako i s režiséry, kteří byli sami herci a vždycky se mi, přiznám se, jakoby s nima spolupracovalo třeba, neříkám líp, ale bylo to trochu jiné, protože jsem si to potom tak jako vysvětlila, že je to třeba tou zkušeností, že sami na tom jevišti stojí a vlastně ví, co po nás chtějí. A tak jsem si říkala, jestli třeba jako, když režíruješ, a ať už je to třeba, když si vybíráš jako do obsazení lidi, nebo když s nima komunikuješ, ovlivňuje tě jako to, že jako myslíš třeba na to, že si třeba někdy vzpomeneš, aha, to jsem neměl rád jako herec, vždycky jsem si říkal, jako proč tohle ten režisér, nebo prostě to, tak to jako... Ví, že jo. Jo? To je, já, jak třeba Alenka před chvilkou mluvila o té, myslím, že to je takový naše třeba společný téma, o nějaké té jako pravdivosti, autenticitě a tak dále, tak... I v tomhletom já se snažím vlastně nedělat to, co jsem si říkal, že nějaký režisér dělal a opačně naopak jako potom, když jsem zase zpětně hercem, tak mě spíš ta režie ovlivnila v té mé herecké práci, protože samozřejmě, že se tím svým výkonem jako zabývám trochu, jako koukám na něho trochu jinak. Mm-hmm. Nechci, aby ti kolegové, kterým zítra budu říkat, hele, měl by ses naučit ten text, nebo něco takového, když řeknu takovou blbost zrovna, protože to není pro mě úplně to nejpodstatnější. Pro mě je nejpodstatnější, že ten člověk ví, co říká. Dokonce je pro mě podstatný, teď jsem strašně chválil Lukáše Janotu, protože oni měli hrozně krásný jako pěvecký dialog a on v půlce zapomněl text a spousta herců dělá, ježiš, já jsem zapomněl text a to můžeme ještě jednou, ale tím se poruší ta emocionální a on na žvatli dospíval tu písničku v té a v podstatě ta atmosféra se nezničila. A to je jako fantastický. To mě baví. A jaká byla otázka? Zase si odpověděl, všechno je v pořádku. Já tě hlídám. No, ale já bych se ještě zeptala, na to se nemůžu nezeptat, tak ty máš svoji partnerku v divadle. Ano. Máš v divadle svoje dva šikovné, talentované kluky. Mě by zajímalo, vidíš se v některém ze svých kluků, jako poznáváš se? Jako, tak to jsem přesně byl já, nebo jak to vidíš jako táta, ne? Jako no, režisér, tak já se, ne? Jako... Já se v nich vidím, protože je miluju a protože oni jsou a teď bez nějakého toho, až mě někdy překvapuje, že jsou oni tak úžasní. Ale zároveň se v nich, myslím, nevidím tak, že bych jako koukal na sebe. Já jako vidím je, oni jsou taky každý jiný, každý je úplně jiná vlastně osobnost a přitom jsou v něčem hrozně stejní. No a myslíš si, že u toho zůstanou? To nevím.
teďka hrozně, já nevím, kde se to v nich vzalo, oni jsou hrozné studijní typy. Jo. No, ne. Oni prostě, tati, promiň, ještě můžu jít spát až za půl hodiny, protože já musím ještě udělat Duolingo. Nebo něco takového. Jo, to je aplikace na jazyková, no. A teď se rozhodli, že půjdou zkusit přijímačky na gymnázium, ale jako já jsem fakt prostě spal, prostě snad do 30 jsem furt jenom spal. A oni pořád jenom studují. Takže teď prostě pořád se připravují a jdou na ty přijímačky a minule vypadlo z Adámka, že bude kardiochirurg, takže... takhle přímo kardiochirurg, už si to... A já jim říkám, no tak když budeš kardiochirurg, ještě bys mohl být plastický. To už dneska říká Johana, není to nějaká uchylka, ale vydělávají hodně peněz. Tak no ale to ne, to prej ne a to mě taky vlastně potěšilo, že já jsem řekl tady tu sprostou poznámku o těch penězích a oni říkají, tati, ale to je taky poslání, nebo něco v tom smyslu. No a tak já jsem říkal, že můžou být vlastně cokoliv, protože popravdě řečeno, hercem skutečně můžeš být svým způsobem i bez toho, že vystuduješ tu školu. No, i když v něčem je to prospěšné, ale taky často ti tam může někdo nastavit špatné návyky. Ano, ano, to se stává. Ano. Mám svoje zkušenosti z tohoto. No a takže kdyby třeba kluci v rámci té školy se rozhodli třeba potom jít na konzervatoř, tak to by ti asi radost neudělalo, nebo by ti to ne, bylo? Ne, mě to... Je ti to jedno, dokud ne, budou? Já bych jim přál hrozně. Ten divadelní život má jedinou nevýhodu, že musíš být úspěšný. Mhm. Ale ono to je možná v každé profesi. Ale v tom divadle je to prostě pitomí, když si myslím, když 40 let sedíš někde v koutku a máš takový pocit, že není od tebe úplně zájem. Hmm. To si myslím, že musí být fakt jako blbý. Ale jinak je to skvělý život. No, já jsem teda měla takovou otázku, protože já si myslím, že mě třeba otevřete i s Alenkou jako oči a myslím si, že už ji můžeme pozvat asi zpátky, no, Ježíš. Že? Alenko, jestli by se za náma mohla přijít zpátky. Čau. Čau. A to jsem se na těch čarodějkách proto tak rozčilovala tenkrát, když se dávno v minulým tisíciletí. Chceš protože... Tady ne, tady buď. Protože... Ty si nedal absolutně žádnou připomínku, že co tam máme dělat. Ty si řekl, no nějak tam prostě buďte a prostě to tam nějak tak jako buďte, no. Tak proto jsem začala zlobit, no, tenkrát. No. Protože, tak mi řekni, co mám dělat. Proto jsem zlobila, protože... Ne, tak, ale to byly jako Alenka, Markétka, pojď blíž, protože kamera tě bude špatně zavírat. Nemusíme vidět. Alenka, Markétka, nevím, kdo tam ještě byl, tak jsem já je měl samozřejmě, že oni jsou tak dobří jako já, jsem myslel. A nebyli? No nebyli, protože... Protože ten režisér vůbec nedal žádnou situaci tam. Protože potřebovali prostě vysvětlit, co mají dělat. Ne, já bych hned věděl, ale oni nevěděli. A tak jsem se musel stát režisérem. A může za to Alenka teda. Ano. Tak děkujeme Alence. Ale vy kromě toho, že spolu velice rádi spolupracujete, to jste několikrát o sobě řekli, tak... Já trochu tady udělám redakci blesku. Mě by zajímalo, vy jste i tak měli i jinou než jenom profesní minulost, že jo? Jste no to je jasné, chodili, to je jasné. My máme pořád jako náš, ano, my jsme spolu chvilku byli partneři, docela dlouho, zažili jsme spolu nádherné věci, bych já řekl. Nevím, co. Alenko? Co? Řekni. No, ale nejlepší na tom je, bych taky já řekl, že přestože máme své úžasné rodiny, tak náš vztah se nezměnil a zůstali jsme tak trošku jako, jak jsem řekl, že Milan Němec je skoro jako můj bratr, tak samozřejmě Alenka je jako moje sestra. Takže, nebo já to tak jako nějak tak vnímám a řekl bych, že jsme duchovně snad propojení. Co? Tak ale ne, řekni něco. Potřebuji potvrzení, je to tak? Ne, já ho mám moc, já ho miluju, to je jasné. Tak to bylo vyčerpávající.
No a tak a bylo to, tak nám řekněte víc, bylo to na konzervatoři nebo v divadle, nebo... Ty, já jsem vůbec nevěděla, že jsem byla na konkurzu seděla, když jsi zpívala Mariu, já jsem na to úplně zapomněla. No. Jsem si to četla, jak Klárka dělala rozhovor, tam jsem tě takhle znervoznila. No já už jsem rozumíš, my jsme se na JAMU, teda my jsme přišli na JAMU do prvního ročníku. Alenka byť je mnohem mladší než já, tak už byla trošku starší. Už jsem trošku starší. A my jsme s Milanem jí potkávali a byli jsme taková jako trojice, že jsme jako šli někam na kávu, ani ne, možná na kávu, bychom nebyli takový foumňové na kávu, jako, ale někde jsme no, prostě byli a někde jsme někde jsme se jako smáli, těšili jsme se z takové jako společné přítomnosti a já samozřejmě jsem se trošku jako tak zakoukal do té Alenky lehce a potom jsem... Lehce. No zatím lehce, protože já jsem byl nesmělej a potom jsme... z toho bude bulvár nakonec. Potom jsem byl přizvaný na ten konkurz. A tam samozřejmě ona seděla, ale seděli tam ale i jiní. Proč jsem tam byla vůbec? No já nevím to, ale vás tam, teda Standa vás tam asi vzal. No a teďka skončilo to u toho, že já jsem se musel otočit a zpíval jsem zády, protože jsem se tak styděl. Víš, za nás to nebylo ještě ty konkurzy tak rozběhlý. A, no ale my jsme, ale chodit jsme spolu začali zadlouho a to vlastně na tom měla takovou jako trochu větší zásluhu Ali, protože si mě najela jako trenéra stepu. Ano, já si nic nepamatuju. Ano. A najala si mě jako a hrozně jsme jako spolu... Byla jsem to já. Byla. Protože jsme přece v Mahence dělali takový ten pořád jakýsi. Jo, a ty jo, jsi vybrala, že by jeden ten duet aby jsme mohli dělat spolu, nebo co nějaké, jako já si to taky úplně přesně nepamatuju, ale že budem trénovat step, no a tak jsme chvilku trénovali step a ale pak to mělo, ty ale to už nebudeme tady, to je dlouhé vyprávění. Tak jo, tak já se zeptám jinak, tak vy jste spolu spoustu věcí taky hráli u nás v divadle. Na co nejradši vzpomínáte, co tak jako vy dva, kde jste tak se tak jako potkali na jevišti? A co jsme spolu hráli? Nic? Vestku, Sirana. Potom tu, jak, ta, potom tamto, víš co? Jak jsem tam hrála se a smrti? O věčnosti. No ale to jsme nehráli moc spolu. Ne? Ale my jsme zase toho, já nevím, jestli jsme toho moc tolik to hráli, jakože takhle, jakože partnerský, jako v Čarodějkách a... Asi ani moc, tak ne? Trošku v Děsným pátku, jakože jsme... No, ale malý výstup. No, tak ale, jako úplně takhle. Ale hráli jsme spolu hodně, ale takový jako to partneření, ale tím, že to byla ta West Side Story, a ta West Side Story byla jako mimořádná etapa tohoto divadla, tak vlastně jsme spolu hráli strašně moc, protože my jsme ještě taky v té době byli rozděleni na přesné páry. Roman Markétka, Alenka... Gazdě, víš? Aha, a to neexistovalo. Nestřídalo se to několik let snad, nebo že jsem byla vyšší než Roman. Dlouho, to by si měla Tonyho tak. No a to mě zajímá, protože teďka vlastně zkoušíme Janu Érovou s tebou, Peťo, Alenka tam je a jsou tam, já jsem vždycky koukala, jako když jsme na té zkoušce, tak koukám na Kristinku nebo na Dášku, blondinka, brunetka a máme malé holky, Jany, a taky blondinka, brunetka, tak taky budou vždycky napárovaný, jako, nebo tam to není pravidlo. Můžeme. No to mě tak jako napadlo. Mě to taky už napadlo, ale nebyl to nějaký významný záměr. Ne. Tak, jo, jasně. Tak Janička bude mít taky nějaký čepeček a tak. Jo. A moji kluci se narodili úplný blondýni a pomaličku jdou do hnědá, tak ono se to tak mění. No a Alenko, tak můžeš nám říct třeba, jak se ti teďka zkouší ta Jana? No já mám moc krásnou roli, takže já si to moc užívám a je to, já v podstatě jako mezi náma jsem hrozně ráda, že už nemusím hrát ty mladé, jako ty všechny starosti. Takže mě to hrozně těší, že už můžu hrát takovou starou, jako starší. A ještě takovou dobrou. Takže já jsem moc, akorát je to těžký, ono jsou totiž lehčí ty,
velké role jsou lehčí v něčem. Mm-hmm. Že toto moje, teďka jsem si to v sobotu uvědomila, že jak mám trošku menší roli, tak vlastně, a to už si už neumím představit, když budu mít úplnou čurdu, že máš jeden výstup, ty brďo, a teďka prostě jako s nervama to vydržet na ten jeden výstup. To je tak těžký. Já jsem všechno, v sobotu jsem všechno popletla, co se dalo, kdyby, ještě pán Bůh mi to jako tak ukázal, protože kdyby Maruška moje tam hraje, ano. Kdyby já jsem jí popletla všechno, neřekla jsem jí narážku, úplně jindy se mi to tam... A kdyby ona mi toto udělala, tak já, to bude doma, to bude mazec, jako, že je nepřipravená a že co. Takže jsem si říkala, a pán Bůh mi to ukázal, že... A co udělala potom teda? Jako, no ne, omlouvala jsem se, protože ona to všechno vyřešila perfektně, i když jsem to všechno popletla. Ale proč to říkám, že je to vlastně, možná je to i tím, že jsem starší, ale jako na ty nervy, to všechno jako vydržet a dokázat v tom výstupu to... Všechno správně. No to je staré pravidlo, že není těžký zahrát perfektně napsanou roli, velkou, výborně klenutou, bla, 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 bla. To je těžký dostat. Ale zahrát čurdu, která je blbě napsaná. Prostě úplně jedno vystupová. Tak to je kumšt. No to určitě. To není těžký dostat, ale dobře zahrát. To umí jenom někdo. Teď se asi doma nejvíc smí právě lidi z našeho oboru. No a Peťa, teda já přijdu zase k tobě v tématu Jany. Ty, proč jsi tady tohle, nebo já nevím, jestli jsi to vybral nebo nevybral, ale co třeba na té Janě tě jako téma nejvíc jako zajímá? Proč se tohle vlastně hraje dneska? Proč jako, co tam je to, co tě tam jako... Já vlastně jsem vždycky, já jsem kdysi dávno četl tu knížku a často jsem to používal, jako, že jsem říkal, víte, to je jako když má ten, já jsem zapomněl, že se jmenuje Rochester, že jako když ten v té Janě Érové má tam nahoře, ani nevím v jakých souvislostech, ale často jsem pořád o té Janě Érové jako mluvil třeba, když jsem hovořil na zkouškách nějakých. A potom přišel Kaspar Richter, že to někde dělal, že to je dobré, ať si to poslechnu. To bylo dávno, dávno předtím. Tak já jsem si to poslechnul a líbila se mi ta hudba. Tak to většinou u muzikálu bývá. A postupem času, a tak to bývá v našem divadle, že my jsme dramaturgická rada, která se tak jako dohaduje o těch věcech, kdyby co mohlo asi tak přijít. A já jsem kdysi měl takový určitý přetlak autorský, protože k tomu jsem ještě nedospěl v podstatě příliš, že bych potřeboval, jako Duško vyprávěl tady předtím v jednom rozhovoru, že nebo on to chtěl říct, já to vím, že to chtěl říct a nedostal se k toho, protože Johana ho přerušila, že vlastně on začal psát ty své písničky, protože má pocit, že pořád mluví za někoho. Aha. A potřebuje si vyjádřit. To já teda jako herec vůbec nemám. Já naopak, jako ať hraju jakoukoliv roli, pořád mám pocit, že mluvím za sebe. Mm-hmm. Autorství jsem prostě ještě nedospěl. Ale měl jsem jeden autorský přetlak a napsal jsem Svatou Janu muzikál. A mám jich šuplíčku schovanou. A Standa přišel a říkal, nechceš vytasit tu svoji Svatou Janu? A já samozřejmě jsem si to tak jako přečetl, dospěl jsem k tomu, že hodně věcí bych změnil a tak dále. Jo? Těm, kterým jsem to dal přečíst, tak ani se jako netvářili, že by to byl největší objev na světě. A navíc ještě jsem k tomu neměl taky toho skladatele zatím. Mm-hmm. Jo? A najednou jsem říkal, tak možná, že bychom mohli ne Svatou Janu, ale Janu Érovou. A tak jsem si to přečetl znovu. A ta knížka mě vlastně nadchla. A to já nejsem dívka. Že jo? Myslím, že to je román spíše pro ženy a pro dívky. Jo. A třeba bych tak jo. řekl, že ano. Jakože prostě ta čistá, jak to říct, jako síla té ženské osobnosti, taková sympatická emancipace, která v té knize je ta dramatičnost celého toho oblouku, který ona prožije. No mě to bavilo. A stejně tak mě baví, trochu jsem se bál tady u toho našeho muzikálku, že to bude příliš melodramatické, mm-hmm. ale zdá se mi zatím, že nám to tak jako vychází, že by nemuselo být, že to je docela fajn, uvidíme.
No a už zodpověděl jsem celou otázku. Zodpověděl, to já to zasleduju. Já na tebe dávám pozor, fakt. Jo. Zodpověděl. No, takže vlastně takhle jsem se k tomu dostal. Jo, ještě co mě na tom nejvíc zajímá. A vlastně mě nejvíc na tom zajímá v daném okamžiku ten vyšší etos svobody člověka. Protože tam se o tom taky mluví. A mluví o tom ta malička, respektive mluví o tom ta velká, která si na to vzpomíná. A mluví tam o tom víc postav. Ta její kamarádka Helen říká, že jo, když ti slovem ublíží, i když hrdost pokoří tvou, tak nikdy si nenech vzít svoji duši a tak dále. Protože jediný, po čem ta holka touží, je svobodně se rozhodovat a svobodně žít. Tak to bych tak já řekl, že... A to je docela silné téma i v dnešní době. Ale... No, ano. Takže to určitě rezonuje i dnes. Nicméně ta témata se ve spoustě her a ve spoustě postav i opakují. A vy máte těch postav nádherných za sebou spousty. A mě by zajímalo, jestli třeba nějaké téma, které... nebo nějaká postava, ale spíš mě zajímá téma, které by vám bylo blízké, ale ještě buď se to nenapsalo, nebo to naše divadlo ještě nehrálo, nebo nějaký film, nebo něco prostě něco, co vás zajímá, já nevím, jako válka, nebo láska, nebo láska asi to už se hrálo stokrát, ale rozumíte mi, co myslím, taková ta jako, nevíte. Já jsem nikdy po ničem netoužila. No, takže... Ale i počkej, netoužila, ale já jsem si přečetla, že toužila. Jo, jedno, ale to bylo taky. Ne, počkej, ty nevíš, co myslím, protože to bys to splnilo, si myslím. Jestli myslíš tu story s tou My Fair Lady? Ne. Aha. Takže to bylo taky, jsem měla nějakou otázku, že nějaký novinář mi dal otázku, jestli mám vysněnou roli, kterou bych chtěla hrát. A já říkám, furt se mě na to někdo ptal a říkám, tak já něco už musím vymyslet. A teďka jsem si řekla, tak co ta My Fair Lady? No tak říkám si, no to by jsem dobře zahrála, to by jsem se na to docela hodím, možná to bych si teda, jako kdyby ráda možná zahrála tu My Fair Lady, jsem si říkala. No a teďka jsem zkoušela Bulgakova Mistra Marketu a to jsme zrovna teda spolu bydleli a žili a měli se rádi a tak. A teď najednou jsem doběhla domů a říkám, Peťko, víš, že jsem se doslechla v kuloárech tady na schodech někde, že prý se bude dělat u nás v divadle My Fair Lady. A to vůbec nebylo v žádným dramaturgickém plánu. A co teďka, když já dělám tu Marketu? Já bych se měla dělat tu Lízu. Jako, ne? A tak jsem šla za standou. Ale já jsem nebyl žádný šéf. On nebyl šéf, on byl jenom můj milý. To jsem nežel, aby mi to zařídil. To ne. To si zařídím. Tak jsem šla za standou. Říkám, Stando, já mám veliký problém. Nechceš se mnou chodit? S tím jsem ho nezatěžovala, ale že já zkouším Marketu hlavní roli v Bulgakovovi a ty jdeš zkoušet My Fair Lady zároveň a ty mě jako neobsadíš do té Lízy mě, když máš mě v divadle. On tak na mě koukal a teď nevím, jestli mě chtěl do toho obsadit, no asi nechtěl, ale prostě pod tíhou mých argumentů říkal, že chci tě obsadit. A já říkám, no a jak já budu zkoušet dvě hlavní role naraz? A ona, no tak se... Posuň to! Tak, ne, to jsi neposunul, ale říkám, no tak jsi dost šikovná, tak budeš zkoušet dvě hlavní role naraz. Takže jsem si normálně, jak mudruju, ať mladé herečky jsou v klidu a nic si nevyřizujou, vidíš to? Tak já jsem si takhle vydupala, normálně v ředitelně jsem si vydupala druhou hlavní roli a naraz jsem to zkoušela. Dobré, to je super. Nevím, ale takže jsem toužila jsem po něčem a dosáhla jsem toho a od té doby už po ničem netoužím. No ale ještě jsem četla jednou, že asi před 10 lety si řekla, že by si strašně přála, aby tě oslovil nějaký režisér, že třeba blabla, nebo... No to jsem jí oslovil. Počkej, ale teď opět filmový režisér a jmenovala jsi tam Hřebejka a uala, já se dívám, ano. Že jsi natáčela s Hřebejkem. Tak ano. Si tě to taky splnilo. Taky a to jsem takhle říkala? Řekla jsi. Fakt, ale možná to tam kecali, ne? Ne, opravdu si je řekla. Je víc ambiciozní. Ale než se zdá. Ne, no tak jo, to jsem fakt říkala. No a přísahám to, že já jsem si to nevycucala. Já to nečet, ale... Ti to najdu potom, já ti to ukážu.
No, ale a to se mi strašně líbilo, že jsem to potom zjistila, ale že přitom, to vyšlo. Ještě než jsem, víš co, ne, jo, to jo, ale já jsem ještě třeba jako taková frajerka, že jsem mu třeba i hlavně roli odmítla, Rebejkovi. A to se jak se odmítá hlavní role? Nezlobte se, pane. Ale to Rebejku. Já nechci, nebudu. A to bylo, že předtím to, já jsem si myslela, že u mě v životě už neobsadí, protože bude na mě tak naštvaný, že co si to já troufám. A ty byla těhotná, nebo co se ne, stalo? Ne, ale to nebylo pro mě. Aha. Já totiž neumím zahrát všechno. A to ne. To ale a to jsem nemohla. Wow. A mě to bylo tak líto. Ale já říkám, ale podívejte se, mě se teď tak ulevilo. Víš, to je znamení. Já to nemůžu hrát, když já jsem teď tak šťastná, že jsem to řekla, že to nepůjdu natáčet. A on to se měl natáčet někde v Karibiku, že celou rodinou tam půjdeme. A toto. A já jsem tak šťastná, že to jsem vám řekla, že to není pro mě. No. Tak to je vid. To je, ale to je síla. Není to síla. To není vůbec síla. To neříkám proto, že by jsem chtěla, aby to byla síla. No trošku ale... to tak vypadá. Nic vám nebudu říkat. Ne, to tak je někdy, že to prostě není pro tebe. A já nejsem ta, co by to prostě dokázala. Ale proč to zase jsem říkala? No, že se mi to splnilo, se mi ale to, že se na mě nezlobí, protože on je perfektní. On je perfektní a doufám, že ho ještě zažiju jako režiséra. No a Peťo, ty nemáš nějaké ambice jako vstoupit do světa filmu? Asi ne. Mm-mm. Nebo jako já bych asi možná ambice měl, ale muselo by to být skutečně tak, že za mnou někdo přijde a řekne, já mám třeba takovou nabídku, že bych chtěl s tebou něco dělat. Mm-hmm. Já prostě jsem vždycky, jak říkám, tak na tom konkurzu byl jsem asi na dvou v životě a na tom jednom jsem zpíval zády. Takže já to nějak jako neumím a i bohužel mám, i když jsem teď mi třeba maminka říkala, tady točil Filip Renč, že jo, tak říká, když už je to v Brně, tak už v Brně by se měl jít na ty kamerovky, nebo co to je, jo. Tak já jsem se vypnul a šel. Ale to je takový zvláštní svět. Oni se tak podivně jako rádoby přátelsky, ale přitom z vrchu s tebou baví, že já tyhle věci strašně špatně snáším. Ne, že bych se nějak... Ale to taky. Že já se bojím, že vlastně by najednou se mnou někdo začal mluvit třeba nějak neúctivě, nebo mi začal říkat něco, co bych já nerad slyšel. A mohlo by dojít třeba k nějakému názoru. Konfliktu typu, jako že já řeknu, tak si to dělejte beze mě. Nebo něco takového. A takže tak čekám, že třeba se to ještě stane, protože samozřejmě jako by mě bavilo natočit v Hollywoodu nějaký hezký film. To jako jo, ale myslím, že se to nestane. Co víš? Tak to nemůžeš tak říkat. Rázem všem. Rázem všem možná. Tak jo, tak já vám moc krát děkuju, že jste přišli. Bylo to velice příjemné. Děkujeme mi taky. Děkujeme za pozvání. Mám radost. Tak ano. Peťo, prosím tě, co nám zaspíváš na závěr? No tak to právě nevím teďka. No, vybereme, budeme hlasovat? Zaspíváme nebo... nějakou písničku. A uvidíme, a bude to překvápko. Tak... Bude to překvápko, dobře. Nějakou písničku zaspíváme. Máme tady, říkali jsme si, že ti Barunko dáme na výběr, ale nakonec jsme nestačili napsat ten seznam. Takže se to uvidí. Však příště, není všem dnům konec. Tak jo, tak já vám ještě jednou děkuju, Tomi, tobě taky děkuju. A děkuju i vám, že jste se s náma dívali, že nás podporujete a že pro vás tady tyto vlastně talk show můžeme točit, protože z toho máme radost a doufáme, že i vy. Tak se mějte hezky. Svých mohl jsem tě hřát a v myšlenkách svých líbal jsem tě tisíckrát. Když občas projdeš kolem dveří mých, chci říct, nejsem mužem ze snů tvých. Co tvůj úsměv chce říct, když si blízko, snad vím, si všechno, co kdy chtěl jsem, čekám dlouho, Bůh to ví, vždycky přesně víš, co říct,
jsi tak milá, příjemná, a já tu k tobě lásko umírám. Chci ráno vídat světlo v očích tvých a čas od času říct ti, že se topím v nich, že v srdci často krásnou úzkost mám. Volám, věřím, že se odhodlám, toužím vědět, kde teď jsi, toužím vědět, co dnes máš, jestli sama někde chodíš, nebo lásku prožíváš. Prosím, dej mi znamení, jak tvé srdce získat mám. Rád řeknu ti, že láskou umírám. Chci říct, nejsem mužem ze snů tvých, co tvůj úsměv chce říct, když jsi blízko, snad vím, jsi všechno, co kdy chtěl jsem, čekám dlouho, Bůh to ví, vždycky přesně víš, co říct, jsi tak milá, příjemná, a já tu k tobě láskou umírám.